Potichu, ať ho nevzbudíme. Aha, už je tady. Dobrý den. Dobrý den. Co tady chcete? My jsme televize Morava a vy jste, myslím, že pan Karel a vy jste nám... Kája! Jo, vy jste nám slíbil tady nějaký pohovor a že nás tady provedete, tak já bych prosil, abyste začal. Jo, tak pojďte ze mnou. Kondom. Tak tady toto je moje pošta, vole, kapesník, kdo tam máš rád furt. Tak jdem dál. To je moje lednička. A v posledních době mrzne, tak mě to mrazí trochu. To jsem sejdal kdysi Margotku, ale už jsem mu včera si snědl. A jdeme dál, to je jedno. To je moje jídlo, to je svačinka. Ještě bych se vás chtěl zeptat, jak tady přežíváte tady mizerná lednice? Mizerná? To se podívej! Vole, je -2, tak co chceš? Ano, luxus, máte pravdu. No, jdem. Tak. Já bych chtěl jako na tu vaši otázku odpovědět. Tak já mám takový malý přístřešek. Tady, toto je můj obývák. Vidíte, nemůže tady pršet. Nikdy tady mě nepršelo. Ale teď tu mám bordel, teď zametu. Podolně si to na vás padá. Tak jsem to zametl. Ale chtěl bych si pořídit nějaký ten elektronický spotřebič. Ještě jsem nevyřešil, kam to zapojím, ale je mi to uprdele. Pojďte za mnou. Dobře, pane Kájo. Tak. Kam to právě jdeme? Tady, já stanuju. Tady stanujete, jo? Ano, tady tak. Tak tady včera jsem tak sedl. Tak, tady můžete vidět, já jsem včera jedl konzervu, prázdnou, jaká ananas to byl, nebo co to kurva je. A předvčerem dokonce jsem si usmažil, tady můžete vidět plastovou láhev, jsem ji ulovil. A dneska vám ukážu, jak se taková láhev loví. Tak pojďte za mnou, pojďte tady má se jde, jo. Ale potichu, já si tu po své vybavení. A jak je lovíte? Potichu, hlavně musíte být potichu. Tady toto je můj oštěp. Je ostrý. Pojďte za mnou. Tady, bacha, nezakopněte. Tady mám nachystané pásky, aby ta láhev, když utíká, tak aby zakopla. Pojďte za mnou. Tak, tady byl jednu láhev. A tam je jedna. Pojďte za mnou. Kdeže? Tam je, potichu, ať ji nezbudíme. Spí. To je dobře. Spí. A ty kurva, jedna. Aj. Kurva. Mám ju, pojďte za mnou. Vidíte, že je velice divoká, mě zničila oštěp. Kurva jedna. Musíme ju upustit, než já nevím, než se zbudí. Kurva! Musím rozmíchat oheň. Tak se míchá oheň. Ještě jsem ho v životě neviděl. Ale už ho rozfouká, třeba chytne. Nefunguje to, dneska mi to nějak nejde. A jdu s ním syrový, já to s ním syrový. Ty to jdu dát do lednice. Nebo na to seru, ulovím si jinou, tu tam tak najdu. A kde? Pojďte za mnou.
Já jsem se jednou vám řekl takovou historku. Jednou jsem se pokoušel ulovit jeleňa. A jak jste to prosím vás zkoušel? Teda no, vám to ukážu. Tady mám rekvizitu, kterou používám na lov jeleňů. A jak ji používáte? Co to je vůbec? Chytnu. Chytnu to, jo? Vidíš? Vidíš to? To je jakože paroší. Takhle to nastavím a začnu ječet. Nikdy to nezabírá. Musíš vzít klacek. Klacek vezmeš. Takhle si ho dáš. Ticho. To se mně jenom zdalo, že to byl jelení. A teď jelení vří. A takhle to děláš do toho dřeva, jak dělají jelení přesně. A řveš u toho. A tím je přilákáš. Pojď za mnou. Vezmeš tady tohle, klacek, tomu říkám kastrát. A takhle se s ním rozběhne proti tomu jeleňovi a takhle ho zabije. Takhle úplně umrátíš to, tak zahodíš, vezmeš pěsti, tak si to vezmeš do ruky tu pěst. A takhle ho zbiješ, takhle úplně brutálně. Takhle. No, tak asi tak nějak. A ulovil jste někdy nějakého jelena? Jedno se mě to povedlo. A kde? Opravdu? A kde jste ho ulovil? To si přesně pamatuju datum. To bylo v 86. To tady ještě jezdili komunisti v tankách a stříleli tam ty letadla. Tam už to vidět. Ano, už vidím, kde jsou ti kamošky, že potřebujem, že ano. Jsem byl jeden z nich, jsem tak se střeloval. Spadni ty kurva! Vidíte, už padá tam! Už nevidíte, protože spadla. Ano. Velice zajímavé. Tady můj louskačak. Tím rozbíjím dřevo, které jsem neukousnu. Nejde to. Dám na louskačak. Tím přiskám, dokud nevylisuju tu šťávu, abych tady, to tak nateče do toho. Se dívejte. Tady vidíš, tady už to teče. Tak, to zamíchám do mé polívky. Dáš si taky? Ne, děkuji. Dáš si donesu talířek, pojď. Tak. Já mám říčku, kurva. Někam zahodil. Tady je. Tady. Je talířek. Tak. Kurva, nejdem to nabrat dneska nějak. Ani si nedáš. Ne, díky. Ty dobrý. Na kosti. Na dřevo, co máš v těle. Tak jdem. Kam právě jdeme? Jdeme obývaku. Počkejte, já se tady položím, co si zapomněl ovladač. Já hlava děravá. Kde je tady ten můj ovladač? Tady je ovladač. Tomu říkám ovladač. Jsem vymyslel toto. Tak. Opravdu? Tady si vždycky lapnu. Tomu říkám čagan. Tak si lapnu za to. Pustím si televizi. Kurva, zase tam dávají plíseň jenom. Na hovno. Jenom plíseň tam dávají. Nech tu plíseň. Tu fotbal. Ty kurvo. Jsem dneska ulovil. Co to je? To jsem ještě v životě neviděl. Řekl bych, že to bobr. Našel jsem to u řeky. Stavil hráze? Jak to mám vědět? Už ležel mrtvé. Tak pojďte za mnou, když už mluvím o té hrázi, tak vám něco ukážu. Pojďte. Někdy
přišel tam Máňu, tomu říká Máňa. Takhle to dořadně to do toho pichnu. Jedeme. Tak můžeme jít dál. Krásné hovno, že? Ano, překrásné. Chodím jako king. Jste king? Jo, jsem king. Tady jsem dobil území mravenců. Pičo. Tady ty kurvy malé, vidíte jak tady umřeli. Tady bylo jejich hnízdo. Jsem je zničil všechny dohromady. Byli 2, ale byli silní. Šmejdí, jdeme. A ručník. Trochu mokrý. No tak ještě jsem ho nevysušil, kámo. Kde to právě jsme? Ne koupelně. Jaj, takhle to chytno. Jaj bože, uplaval mi. Kurvý syn jeden, už mi plave, ručník můj. Trochu toho mydla by mě uškodilo. Tak, nachystám si vanu. Pořádně to tam prcni. Celý to tam dej. Tak už se mi chystá vana, tak pojďte dál. A ještě bych se rád vrátil mé pašky. Dobře. To pašky na medvědy. Tady jsou mačály. Jak jsou hluboké? Chlapče, já jsem do toho jednou spadl a už jsem nevylezl. Tak proč jste tady? To já nevím. Jsem spadl a už jsem nevylezl. Teď jsme v močálu. Oba dva. Jsi taky spadl, že? Ano. Zabořil jsem se po kolena. Někdy přemýšlím, že jsem Marťan. Proč? Že jsem jiné než ostatní. Vidíš to tady mám moji malou farmu. Zajímavé. A tady jsem si postavil malou stromovou vesničku. Tady musíme jít po mostě. Počkejte na mě. Boha. Po mostě, pozor, tam jsem ho stavil, to se ho nemůžeš spadnout nikdy. Nikdy? Opravdu nikdy? Nemůžeš spadnout. Ukažte. Daj bože, spadnu. Dobře vám tak. No, měl bych ho ještě správně. Tak pojďte za mnou tady. Já ho zkusím, jestli můžu. Skočíš? Já ho zkusím. Podržíte kameru? No to je kamera. Tady toto. Nevidím kameru. Toto je kamera. Tady tak podržíte a No. budete mi měřit na nohy. Ne nohy? Tady toto, to jsou nohy. Aha. No, ukáž. Je pevný, že? Drží. No, tak tady máš to, jak se to nadává, to říkáš. Kamera. Jo, tak se mu říká. No to bacha. To bacha, jo? Já tomu říkám žarovka. Nevím. Pojďme, nemluvit. Pomož mi, ano, to je ze strany. Pojďme lovit. Co jdeme právě lovit? No, to jsou potkáme. Aha. A na co potřebujeme tady tu žárovku? Žárovku, to zneškodní pachatele. Aha. Pojďme. Co? To se slyším. Nějaký hluk. Už vidím. Páčak. Jo. No, polož to. S neškodním kladkem. Tak, jsem ho zničil. Tak. Vidíš, sáček spí. Vidíš, sáček. Pojďme za ním opatrně. Sáček spí. Kurva! Jo! Ti dávám, co ty smrtko? Jsem ho zabil, zmrda. Nesral. Celý noci mě budil, jak tady honil. Tak pojďme. Opravdu to tady smrdí, jako by tady se někdo uhonil k smrti.
Kurva, uletěl z hajzlu, já jsem zapomněl, že má křídla. Co to tam má napsaný? Dokážeš to přečíst? Nejsou to hieroglyfy? Nevím. Mám pocit, že je tam napsané test, co? Hajzl, počil bez takovou flaškou. S jakou flaškou? Pojďme, to já vám to ukážu. Tady leží. Ukážu zničil. Teď ji půjdeme opět. Pojďte. To jste nám ukazoval, jak jste ji zničil, zneškodnil. Ukážu vám, jak jsem u mě mám výváku. Musíte oddělit hlavičku od těla. Vám to ukážu, jak se to dělá. Kurva, pojď ty kurva, nejdeš dolů. Tak, takhle se to dělá. Tak. Jo, takhle přesně. Číra pod poslední číru. Dám si go. Dám si někdy, když jsem sám, což je furt. Když moc je to tráva, nevím. No, tak činku, to je asi všechno. Jenom tady žiju prostě. Tady je moje útočiště, můj revír. Máte tady opravdu v skutku nádherné. A toto jsem nikdy nepochopil. To je nějaké heslo. Nevím, nepochopil jsem. Tady většinou jezdí ty komunistické tanky. Jezdí furt? Jezdí. Ale se schovávají tam za to hromadou. Možná, že je budeme vystřílet. Chtěl bys? Ano, ale až mimo záznam. Dobře. No, když jsi tady, tak umíš číst, ne? Tak toto bys mohl přečíst. Tady jsme na Salaši. A já vím, že já jsem věděl, že ten kokot ještě žije. Kdo pak to je? To je Salaš. To je můj bratr. Nenávidíš ho? Co? Koho? Salaše. To je kdo? Tvůj bratr? To je, já nemám bratra, to bych tady dělal bratrem. Ohonil? Já mám sestru. A co s ní děláš? S kým? Se sestrou. Já nemám sestru, ti říkám. Ty hajzle. Tak se u nás říká doma. Doma, hajzl je doma. Aha, takže jdeme právě opět do vašeho hajzlu. Co? Jakýho hajzlu? No domov. To dům. No tak. Tady rád relaxuju. Takhle jezdím na koňovi. Takhle. Auto, vidíš, takhle. Jak řídí auto. Tak, zdar. To je všechno. Takže my vám děkujeme za váš čas a my se s vámi loučíme. Si myslím, vole, že ty otravovat, jdu chrápat. U další reportáže se s vámi uvidíme. Takže nashledanou.